jebaný zlatol. Je Babirusa. Co? Babirusa. Tapír. Gibbon. To je opravdu. A to ta umí hodně dobře skákat. Dobrý den, vážení návštěvníci. Já vás vítám u nás v naší zoologické zahradě v Jihlavě na komentovaném krmení Babirus celebeských. Jak už název Babirusa celebeská říká, napovídá, tak tyhle ty zvířata pocházejí z ostrova Celebes, jinak se mu také říká Sulawesi. Patří vlastně, je to takový druh prasete, je to endemit, což znamená, že tenhle ten druh žije pouze na tom ostrově Sulawesi a na přilehlých ostrovcích. Na přilehlé ostrovky se dostal tak, že babirusy jsou velice dobrými plavci a dokáží překonat i několik kilometrů v moři. Jinak ty babirusy to nemají v životě poměrně jednoduché. Ten jejich domov jim velice rychle ubývá. Taky v té Indonésii jsou zužováni velkou nepřízní počasí, ať už to jsou třeba hurikány a různé tropické bouře. A jednak ta jejich obnova není tak velká, protože určitě víte, že ty naše prasátka, které my doma chováme, mají třeba i 8 těch mláďat. Tak tahle ta samička by to mládě měla jedno až dvě maximálně. Takže tak rychle se nikdy vlastně ten druh neobnoví. Tipnete si, děti, kdo je kluk a kdo je holka? Řekněte. Tak všichni se tady stydí. Je to tak, že tenhle ten s těmi zuby, s těmi krásnými zatočenými zuby je kluk, jmenuje se Kendari. A ta trošičku menší, to je samička a jmenuje se Johanka. Já pro ně mám jenom takovouhle maličkatou mističku. Není to proto, že tyhle ty prasátka by jedla míň, ale je to proto, že Candy je takový poměrně velký jedlík. Když to Johanka zase je taková mírnější, taková bázlivější, a kdyby jsme jim to teďka dali dohromady, tak Candy by to asi všechno nemilosrdně snědl. Tak, teď jste právě viděli, jak Candy funguje. Jinak další rozdíl oproti těm našim prasatům, co my vlastně chováme, co my známe. Jestli jste někdo byl na zabíječce, tak určitě víte, jak se sundávají vlastně ty štětiny. Různě se to opaluje, dává se to dolů různými škrabkami. A všimněte si, že Candy i Johanka mají tu kůži poměrně hladkou, bez štětin. Oni vlastně v té přírodě se tak jako obalují v tom blátě, to i můžete vidět na obou dvou. Udělají si na sebe takovou vlastně pevnou krustu, která je potom chrání v té přírodě, třeba proti komárům a dalším podavým hmyzu. Tak, jinak ohledně těch zubů. Vědci se dlouho přeli, k čemu vlastně ty zuby Kendarimu slouží. Vlastně jsou to zuby, které mu prorůstají skrz ten jeho čumáček, neustále mu rostou, takhle krásně se mu kroutí, ale jsou velice křehké.
všimněte si, že Candy má i jeden ten zub ulomený a to opravdu není proto, že by tady s někým zápasil, ale je to proto, že ty zuby jsou velice křehké. Tudíž by Candy mu nemohlo ty zuby sloužit třeba na vyrývání potravy, nebo velmi často také slouží takovéhle věci těm samcům, že třeba bojují o ty samičky, ale ani to on s nimi dělat nemůže. Věci se tedy teďka zhodují na to, že ty zuby jim opravdu slouží jenom jako takový znak pro ty samičky, že jsou jako ti samci, že jsou jakoby dobří. Jinak babirusa opravdu znamená v tom jazyce toho ostrova rohaté prase. A ty lidi tam tehdy věřili, že vlastně spí tak, že se v noci za ty zatočené zuby pověsí na větev a vlastně spí tam takhle zavěšen v korunách stromu. Nicméně, jak by spala Johanka, tak to už lidé neříkají, takže na tom asi nebude nic moc pravdy. Jinak nejaktivnější jsou tenhle druh, když přijdete ráno nebo večer. Kdyby Candy žil ve volné přírodě, tak by byl samotář. Samci tam žijí vlastně sami a samičky se zase združují v takových skupinách po, já nevím, 8-10 a vlastně žijí s těmi mláďaty. Samci se k ním potom přidávají pouze v období páření. Jinak my jsme v zoologické zahradě v Jihlavě, jedna poslední zahrada v Čechách a na Slovensku, která tento druh ještě chová. Johanka je jedna z posledních, která se narodila v České republice a pochází ze zoo Děčín. Jinak určitě vás zaujaly tato zvířata, která můžete vidět za mnou. Velice často se mě snaží tady počůrat, když přijdu krmit. Jak vidíte, jak se tamhle ten kluk pohybuje, tak tomu, jak vlastně tomu ručkování se odborně říká brachiace. Jinak samičku od samce poznáte velice lehce. Samičky jsou zlaté a samci jsou naopak zase černí. Není to tak ovšem vždycky. Když se mládě narodí, vždycky je takové zlatavé, potom v jednom roce ty mláděta přelínají do černé barvy a vlastně při pohlavním dospívání samci už buď zůstanou černí, a nebo zase přelínají do té zlaté barvy. Já vám poděkuji za pozornost, budu se s vámi těšit na některém z dalších komentovaných krmení. Chce se otočit, že? Co, kouknu se. No teď já tam mám... Tak já tam mám tenisky hlavu. Já taky. Kresko, počkej, kousek dál, ať si ho... Měj takhle kručky. Mami, počkej, tak to je nějak. No. Ausu, mají houbky. Aha, blíže. Máš houbky, viď? Teto!
koukat, no. Vidíte to? Jo, tam to něco stojí. Tam to něco stojí. Tam nějaký ptáček. Je ptáček. Ale velký. Ale ty malý zajíčky. Velika. Něco tam má u sebe, toho. Co to je? Malý ježiček, ne? Zahybe. Je to břevedle. Je to je vedle. Je tam sláma, takhle si to bude. Ježiček. To je asi paní, která je tady krmí, víš? To nemůže jen tak cizí paní si tam jít dovnitř, víš? To se o něj stará, víš? To je kočička, vidí skáče. Mě mají rádi, ale nezvyknu. Moje bábu. Au, ty mi šlepeš na nohy. A co tam? Držej se, vole, který jde. Já jsem to pak nevím. Který zahazoval si kuky. To jsem to nezlobila. Tak je to rozcudná hodina. Je, vole. Je pusifku. Ale dá se, jako nevím. Pani Luisa, musíme jít, musíme jít. No, bez kysel. Mám určitě. Thank you.
jsem se směla pohledat. Jo, už to říkám, že nejde říkat vynoc. Tak se nemá co dát. Nechrápe. Haló. A ty pohodíš až k pusu tepe. No tak mám to nepůjde na slepě, co prdlí. To už jsi nakrvila ty pěknu. Ty nakrvila. Když nechrápe, kdyby tam sežera to. Slepě, co s těma nohama ještě. Haló. Teď se udělá po tom kruhu. Nebudí nás, sakra. No tak stále. Prdím, tam jim to hodím přesto. Hoj to tam těm hladovým krkům. Ty chceš zase za kozenku. Nechci. Ne, to je očička zavřela. To je zavřela očička už, no. Dobrý. Co to jmenuje? No, možná jsme nasáli nějaký, nebo jak to jmenuje? Počkat. Očička se to ještě tam nabudu. Dajo, jak Páťa? Ne, tygra. Tegni si. Ne, tygra. Jezu, co nese. A co si myslíš? Thank you.
na konci. Tam nebyli? Nebyli, to je hrozně daleko ještě. My jsme toho dost vynechali, takže já jsem si to tady ještě to... Jdeme? Co je to za ptáka? Má zubák, ne? Peliká. Aha. Hodí si do vody, počkaj, vy je to mladé, ne? Nemůže ho prehotnout. Ona je živá? Takovou rybu prehotnout. Vidíš, jen pozri, vodu si nabere. Tak se mi to lepšie. Vidíš? Možná to umýt ruky někde. Na chvíli je polepený. A jako tě velký. Hola. No to není, to je radši nesáhnout to stane. Aby tě nezobla. To by tě mohlo. A ona neumí lítat? Lítat? Která myslíš, tady ta umí? Pelikán umí lítat. Umí. Ale to by mohl přelítnout. To ne. Má asi přestřížený křídla, ne? Thank you.
Vedes? Vale. Vedes?
fruty. Co to je? Naští. A je úplně jasný, co dělá. Ty jo, gestr. Vinu naští jíst, nikdy jsme neští. To žirá. Aho, no dobrá. Vali, co tam je mořtí, tam sami. Je to umělec. Mámo, ty čo ani... A tam si doma nikde nevím. Dobře. Teresko, počkej. Tata už je dole. Pojď rychle. Koukáš na žirafu? Já jsem vyšší. Co? Kam jdeš? Slovej, ještě raz se. Ještě na nějaký úřádko se půjdem podívat. Kolik se stavují?
toho nedosáhnu. Ne, nemůžeš. Já tam prostě nedosáhnu. Nesmíš. Ona je moc vysoko. Ne, nesmíš. Já jsem krásná. Kdybych byla vyšší aspoň. Ne. Nesmí se to, ne. Tak by taky mohla ukopnout ruky. Ty zuby, jak má. Thank you.
Čistí si peří. Nando, jak si probírá peříčka, aby to je čistý. No jo. Teď na mě skočí, už na mě kouká. Koukej na tu červenou. Koukej na tu černou hlavuč. Madonu nahoru, odolu. Nahoru, odolu. To by nepřeskočila. A nahoru. Thank you.
Gabinko, nelezká. Gabino, co děláš? Míše? Podívej se, jak se drze, tak se jak plavou. Mají málo vody. A tam je den. To je tuleň. A mají tam málo vody, vy. Podívej, jak to tady má hlavu. Podívej. Jú, taky kouká. Já, Marie, ty hubo, pojďte se na to všechno. Aha, aha. To je vidět,